Nazdar lidi, tady Jenda, vítám vás na dnešním zimním vandru. 2 dny před Silvestrem, Novým rokem, v oblasti Provodova, kde jdeme klasicky tady s Jiřím si někde najít místečko, nějaký hezký přístřešek, kde se zabydlíme na tuhle noc. A je tady opravdu nádherně, všude krásně bílo. Někde kolem kopce Komonce se zabydlíme. Tak se zatím mějte a my jdeme na to. Ahoj. Vrchol Komonec. Tady parádní tábořiště s lavkou, dřevárka, grill a houpačka. Jsme rádi, že dokážeme překonat vlastní lenost a vyrazit právě sem. Vypadá to jak trošku prdel, a jsou to srdíčka. Slaninka a rohlík se sádlem a se solí. Jiří a jeho oplachování krkovičky ve sněhu. Tady žádné zvíře nešlo, to případné další poutníky, tady se procházela jenom tak jako krkovice. Takže dnešní večeře bude krkovička. Tady je koření na krkovici a olivový olej. Naložíme. Tady ze sněhu si uděláme kafíčko. A bude. Podávám večerní záznam a pomalu, ale jistě došla chuť na ty krkovičky. Každopádně jsme přeskládali celý oheň proto, aby to líp hořelo. Zdál se nám trošku udušený. No a teď se budeme pustit do toho masíčka. Rohlík, paštika, cibulka a čili paprička. Je to dobrota.
Takže jo, noc je za náma, spalo se dobře, musím říct, že teplo rozhodně bylo ve spacáku, venku tak kolem 0, teď zrovna prší, takže dívali jsme se, že tak 1,5 stupně, každopádně to byl super výlet. No, my si dáme polívku, posklízíme to a pomalu vyrazíme zpátky. A vám moc díky za sledování, jestli se vám to líbilo, tak dejte určitě like, a nebo se mrkněte na nějaké další video, které se tady za chvilku objeví.